Navštívila jsem Švýcarsko, evropskou zemi mezi Rakouskem a Francií a taky mezi Německem a Itálií. Zvu vás na výlet, podíváme se na zajímavá místa a můžete se naučit několik nových českých slov. Cestu začneme hned za hranicemi s Německem. Tam najdeme Rýnský vodopád. Je to největší vodopád v Evropě. I když je vysoký jenom 23 metrů, řeka Rýn je tady hodně široká, 150 metrů a taky za 1 sekundu tudy proteče 700 metrů krychlových vody. Podívejte se, jak krásný je vodopád ráno, když vyjde slunce. A jedeme do Curychu, od vodopádu je to blízko. Curich je největší švýcarské město a taky hodně kosmopolitní. Dokonce se říká, že Curich je město s nejvyšší kvalitou života na světě. Leží u Curyšského jezera a teče jím řeka Limmat. Nejdřív jdeme do kostela Fraumünster. Jeho věž uvidíme zdaleka, ale to nejdůležitější najdeme uvnitř. Barevná okna, která vytvořili umělci Marc Chagall a Augusto Giacometti. Nádhera, že? Curich nabízí rušné ulice i tichá klidná místa, historické domy, paláce a kostely. Historie Curychu začala už v 9. století, tak má co ukazovat. A taky tady žila spousta známých lidí. Spisovatel James Joyce, psychoanalytik Carl Gustav Jung nebo umělci, kteří vytvořili směr dadaismus. A bylo to právě v tomto domě, v kabaretu Voltaire. S Curychem se rozloučíme pohledem na kostel Grossmünster se 2 věžemi. A pokračujeme do Basileje. To je půvabné město na řece Rýn, 3. největší ve Švýcarsku. Basilej má historii dlouhou už víc než 2000 let. Je to slavné univerzitní město, Basilejská univerzita je nejstarší ve Švýcarsku a vyučovali tady například Erasmus Rotterdamský, Paracelsus nebo Friedrich Nietzsche. Dominantou Basileje je krásná červená katedrála Münster, postavená už v 11. století. Má 2 věže, jsou vysoké 60 metrů a jmenujou se Martin a Georg. A podobně červená je taky Basilejská radnice, nejkrásnější budova ve městě. Kromě tmavě červené barvy si všimneme taky astronomických hodin a dekorace budovy, která se jmenuje Sgrafita. A podíváme se taky na něco moderního. Slavný švýcarský sochař Jean Tinguely vytvořil v roce 1977 v Basileji moc zajímavou fontánu. Je to kinetická konstrukce, tvoří ji 10 soch, herců a tanečníků, kteří jakoby ukazovali divákům stále stejnou performanci. A jedeme do Lucernu. Lucern je město známé svým zajímavým mostem. Jmenuje se Kapličkový a je to symbol města. Je starý víc než 700 let, to znamená, že je to nejstarší dřevěný most v Evropě. Uvnitř na stěnách je 111 malovaných obrazů z historií Lucernu a Švýcarska. Uprostřed mostu je vodní věž. A když se podíváte do vody, je opravdu tak čistá, jak vidíte tady ve videu. Přes most dojdeme do staré části města, kde si prohlédneme jeho dominantu, jezuitský kostel se 2 věžemi a hezkým interiérem. Při další procházce městem pak uvidíme paláce, kostely a věže.
A když jsme ve Švýcarsku, musíme jet taky na hory. Švýcarské Alpy čekají na naši návštěvu. Začneme v malém městě Lauterbrunnen, kde nastoupíme do vlaku. A jedeme nahoru. Alpy jsou kolem nás, ale počasí není moc dobré, tak uvidíme. Dojedeme do Grindelwaldu a tam přestoupíme na jiný vlak. Je to zubačka, horská železnice, která nás doveze do nejvýše položené stanice v Evropě, do stanice Jungfraujoch. Jsme ve výšce 3454 metrů nad mořem, na místě, kterému se říká Top of Europe, vrchol Evropy. Bohužel, počasí je horší a horší. Je velká mlha, zima, trochu sněží a my nevidíme nic. Ale to nevadí. Na Jungfraujoch je taky moc zajímavá výstava o Alpách, kde můžeme vidět například sochy z ledu. Tak raději zase dolů do tepla. Je čas navštívit hlavní město Švýcarska, Bern. Město vzniklo už v roce 1191. Legenda říká, že jméno Bern vzniklo podle medvěda. A tak medvěda uvidíme v symbolu města a živé medvědy taky hned na začátku historického centra. Bern je krásné město u řeky Áry a je to město kašen. Kašny stojí na ulicích, na náměstích, ve dvorech, všude a jsou moc hezké. My už se blížíme k jedné z dominant města, k hodinové věži. Je stará taky skoro 1000 let jako Bern a je na ní orloj. Astronomické hodiny ze 16. století. Je trochu podobný orloji v Praze. Ukazuje čas a den a vždycky 4 minuty před celou hodinou hraje a figurky se hýbou. Podívejte se. A od věže to není daleko ke katedrále Münster. Je to nejvyšší katedrála ve Švýcarsku, její věž měří 100 metrů. Do katedrály vejdeme krásně dekorovanou branou. Uvnitř nás čeká zajímavý interiér s krásnými vitrážemi v oknech. Od katedrály pak dojdeme k budově švýcarského parlamentu. A nezapomeneme taky na informaci, že v Bernu bydlel a pracoval na začátku 20. století Albert Einstein. V domě, kde žil, můžeme navštívit Einsteinovo muzeum. A teď už se rozloučíme se zeleným Bernem a jedeme dál. Jsme ve městě Fribourg. Je to město zajímavé taky jazykově. Ve Švýcarsku se mluví německy, francouzsky, hlavně na západě země, italsky na jihu a rétorománsky, v malé části na jihovýchodě. A právě ve Friburgu je to mix. Jedna polovina města mluví německy a druhá polovina francouzsky. V centru města stojí katedrála svatého Mikuláše. Je vysoká, věž měří 76 metrů. Je vidět skoro z celého města a má uvnitř krásnou dekoraci, hlavně barevná okna a varhany. Blízko katedrály si prohlédneme ještě historickou radnici. Má zajímavé schodiště a hodinovou věž. Počasí vypadá dobře, tak zkusíme znovu hory, protože chceme vidět horu Matterhorn. Nejdřív vyjedeme do města Zermatt. Do Zermattu jezdí v zimě lyžaři a v létě lidé, kteří mají rádi turistiku. Tady zase nastoupíme do vlaku a jedeme nahoru do stanice Gornergrad do výšky 3089 metrů. Je to nejvyšší železnice v Evropě. Cesta trvá asi jenom 45 minut, ale překonáme převýšení 1500 metrů. No, počasí zase nic moc, ale uvidíme. Na dnešek plánujeme turistiku. Zatím je mlha, ale občas vidíme Alpy.
Sestupujeme dolů a čekáme. A už je tady. Špička hory Matterhorn. Matterhorn měří 4478 metrů a je to 4. nejvyšší hora Švýcarska, ale určitě nejfotogeničtější. A je to taky jedna z nejtěžších hor pro horolezce, takže my se na ní podíváme jenom z dálky, jestli bude dobré počasí. Zatím si s námi hraje. Chvíli vidíme špičku hory, chvíli její střed, ale nevadí. Hory okolo jsou nádherné. Sníh, skály, ledovec a na zemi horské rostliny a květiny. Krása. A Alpy nás nakonec odměnily. Ukázali nám Matterhorn celý. Skvělý výlet. A teď na jihozápad do města Lausanne. Je to velmi staré město a historické centrum to ukazuje. Dominantou města je gotická katedrála Notre Dame. Vidíte ty silné sloupy, krásná okna a varhany? Od katedrály sejdeme krytým schodištěm na náměstí Place de la Palu s kašnou, sochou spravedlnosti a budovou radnice. Lausanne leží na kopci, takže teď jdeme zase nahoru ke kostelu svatého Františka. Je odtud krásný výhled na město a můžeme si prohlédnout taky další dominantu města, budovu Bel Air, první výškovou budovu ve městě ze 30. let 20. století, je vysoká 50 metrů. Viděli jste, že Lausanne leží u jezera, tak se k němu podíváme. Ženevské jezero je alpské jezero a vypadá jako malé moře. Je dlouhé 72 kilometrů. V Lausanne je od roku 1915 taky sídlo Mezinárodního olympijského výboru a Olympijské muzeum. V parku u jezera jsou zajímavé hodiny, které ukazují, kolik času zbývá do další olympiády. A protože jsem v Lausanne byla v roce 2024, kdy se konala letní olympiáda, hodiny ukazují čas 0. Ve stanici metra jsou pak na stropě figurky a vlajky všech zemí, které na aktuální olympiádě soutěží. A nakonec je tu Ženeva, druhé největší město Švýcarska. Už hodně století tady žijou vedle sebe lidé mnoha kultur a národností. V Ženevě působili například Jan Kalvín, Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, intelektuálové z celé Evropy, přišli sem taky židovští imigranti. Možná proto je Ženeva sídlem Evropské centrály Organizace spojených národů, Červeného kříže nebo WHO. Ženeva leží u jezera Lac Léman, česky Ženevské jezero. Jezero je taky hranicí mezi Švýcarskem a Francií. A uvidíte v něm jednu z dominant města, fontánu Jet d'Eau. Je fascinující ji sledovat. Voda tryská do výšky 140 metrů a každou sekundu jde nahoru 500 litrů vody. Jdeme se projít do historického centra. Nejdřív ke katedrále svatého Petra. Interiér je jednoduchý jako v ostatních švýcarských kostelech. Nejcennější částí kostela je kaple Makabejských s krásnými gotickými okny. Každou hodinu můžete slyšet zvonit zvon Clemence a taky hrát zvonkohru. A my jdeme ženevskými uličkami zpátky k jezeru, kde se ještě musíme podívat na slavné květinové hodiny. Mají průměr 5 metrů a tvoří je víc než 6500 rostlin. A co přivést domů jako suvenýr?
Švýcaři jsou hrdí na svoje vysoké hory Alpy a nabídnou vám například horské domečky, krávy nebo kravské zvony. Ale já preferuju jídlo. Vynikající je například sýr Gruyère, nebo švýcarská čokoláda Lindt, nebo sněhové pusinky taky z města Gruyère. Tak dobrou chuť, já už jedu domů.